Krásné odpoledne, dámy a pánové, krásné odpoledne, děti. Já vás vítám v tomto úžasném areálu Běchovické Sokolovny. Dneska je zásadní den, ano, je to tak. Dneska se koná Běchovická pouť. Těšíte se na to? Ondro, já bych v této chvíli pozval dvě půvabné slečny. Já myslím, že není potřeba je trošičku představovat blíž. Už tady loni zpívaly, jsou to talentované zpěvačky, o kterých ještě uslyšíme, a to je Kristýna Štromajerová a Martina Černá. Potlesk pro ně. Děvčátka nám tady během odpoledne budou zpívat. Já myslím, že budou velmi rádi, když se zapojíte i do tance. Holky, já vám tady předávám slovo, užijte si své vystoupení a my jdeme na to. Krásné odpoledne přejeme i my. Budeme vás tady provázet programem celý den. Tak doufáme, že si to tady s náma užijete. Zaspíváte si s náma nebo zatancujete. A roce nahoru! Is there a man out there? Someone to hear my prayer? Woo! Give me a man after midnight. Walk into darkness in the break of the day. Shadows away. Give me a man after midnight. Take me to darkness till the break of the day. Kristýna Štromajerová a Martina Černá, děvčata, která neúdavně zpívají, jak vidíte, za jakéhokoliv počasí. Pršet, tak tady máme další tematickou písničku a jmenuje se Šešešo. Můžu skákat z jedný na druhou? Ty šumí, když padá dešť, padá mi do vlasů, chce mi je splést. Nevím, že láskou
chci hlavu si plést, tak mu to šešeša, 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 šipotá. Ho tichá duši vnučil on, lásku rozvoupal jak velký zvon. No. Další písnička se jmenuje Up. Tak tady trošku budeme skákat v dešti. No, tak to budeme zábava. Pojď kousek na kousek, pojď kousek na kousek. Už dejte pokoj s tím deštěm, chtěl bych mít sluníčko. Proč se jen věčně držet knížek, přesto každý ví, že moc toho nezmíní. Život tě stejně naučí, a když ne, tak mu poručím. Ty hele, zůstaň naší přízni, než po tobě žízní i moje náručí. Up, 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 tak skákej a křič, to dáš. Up, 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 ať jsou chmury pryč, jen se snaž. Up, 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 ať zbouráme strom, jsi náš. Ze všech překážek na cestách jen zbyde prach, tak žádný strach. Ty se zas budu držet kníže, přesto ale vím, že ty mě nezmíní. Up, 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 skákej a křič, to dáš. Up, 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 ať jsou chmury pryč, jen se snaž. Up, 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 zbouráme strom, jsi náš. Jedna z nich poví, jak muži se loví, buď pán a král, nebo král. Ten okresový pak měsí si to vykosvaš a dej, co by to byl a byl sám, on podál. Zapsáno, jak vázený kůží, zapsáno, kouzel je mnohem víc. Takže ještě jednou poslední soutěž v rámci naší Běchovické pouti. Kdo získá tento nádherný koláč? Tak, super. V úterý v 5 všecky oberu a ceny dostanou úplně všichni. A protože jste byli super, jak každý z vás tančil teda o život, tak koláč vyhrávají úplně všichni. Každý si může kousnout.
Jdu uzavřít dnešní odpoledne. Já jsem rád, že jste dorazili, že jste si užili hezký odpoledne i přes tu deštivou přestávku. Myslím si, že se to vydařilo, že to bylo pěkný. Chtěl bych vám poděkovat za účast, popřát vám hezký zbytek dne, návštěvu večer a budu se moc těšit s náma se všema zase na přes rok na Běchovický pouti. Děkuju a děkuji Petrovi Věchovi.